kterého jsem dá, chtěm ho. Koho? Opasok. Já myslím, že jsi velmi, velmi, velmi blízko titulovému zápasu. Hej, další stanice Kamaride. Víš, kdo je ve 84? Vím. Souboj o trůn krále střední váhy. Jeden z nás z tohohle zápasu půjde nohama napřed. Já vám zaručuju, že já to nebudu. Obhájit titul šampiona. Pro Terminátora povinnost. Překazit plány, ale přichází Milan Ďatelinka. Preto to som drel, preto to som vyhrával a verím, že odtiaľ odídem ja s tým opuskom. Myslím si, že ten tlak toho zápasu ho bude užírat tak, že ja ho porazím ešte než do toho ringu vleze. Som sa nastavil v hlave, takže nič iné ako víťazstvo neexistuje. Ten zápas určite nebude trvať na 5 kôl. Zápas bude naprosto v mojej režii a bude to o tom, jestli udělám chybu nebo neudělám chybu. Ale ja ji neudělám. Nastal ten môj čas na to, aby som si zobral to, čo mi patrí. Večer, kdy jeden padne a druhý povstane jako šampion. Živě na octagon.tv. Prvý sedmý finalista je pripravený krčmáš, ktorý bojoval 3 kola po 3 minútach a nastupuje dnes večer do svojho druhého zápasu. Veríme, že je v poriadku, že žiadne závažné zranenie nie je také, čo by ovplyvnilo jeho výkon v tomto semifinálovom zápase. A uvidíme, ako dopadne tento vzájomný súboj dvoch thai-boxerov s veľkými skúsenostiami a s množstvom odzápasených zápasov. Vstupuje Ladislav Krištúfe, ktorý potvrdil opodstatnenosť a dôležitosť týchto reserve fightov v takto tvrdom štýle a takom tvrdom formáte, ako je pyramída, pretože Vášek Sivák napriek víťazstvu v prvom zápase nebol schopný kvôli zraneniu nastúpiť do tohto semifinále a tak na jeho miesto nastupuje víťaz reserve fightu Krištúfek. No a dnes pevne veríme, že je v poriadku, že na zápase teší, že nemá žiadne zranenie z predošlého prvého zápasu. No a z týchto dvoch súperov na dnes zíde prvý finalista tejto nabitej pyramídy. Když
Štufek vyhrál nádherným KO, takže se můžeme opravdu těšit, že si to oba rozdají naplno, což také slibovali. Posledná kontrola Krištúfka, ktorý vstupuje do oktagonu. Dvere sa zatvoria a už to je medzi týmito dvoma borcami. Jeden z nich bude mať na záver zlyhnutú ruku. A stane sa prvým finalistom. Tu vidíme na krčmašovej strane obrovská zápasová skúsenosť. Je to aj favorit na Pick Sporte. No a my si dáme predstavovačko, môžeme sa tešiť na tento skvelý zápas. Dámy a pánové, máme před sebou první semifinále. Pojďme si představit oba muže. Nejprve Modrý roh, 29 let, 176 cm, Lana Gym Praha. Dokázal postoupit do semifinále pyramidy Octagon Underground. Za Fit for You dnes večer Michal Majsan Krčmář. V červeném rohu, 28 let, 177 cm, Lana Gym Praha. Dokázal vyhrát svůj rezervní zápas a díky zranění jednoho ze soupeřů postoupit také do semifinále pyramidy Octagon Underground. V červeném rohu Ladislav, další slávista Krištúfek. Fighters, pozdravte se. Tři kola po třech minutách Underground Rules bez loktu. Ano, k trenérům. No a začala nám prvé semifinále. Krčmáš na Pitchfurt je obrovským favoritom s kurzom 1.23. Mají spolu odspárováno v hodinách, dá se říci, v desítkách hodinách, tihleti dva. Krištúfek možná vyrůstal na zádech Michala Krčmáře. Ale Krčmář je neuvěřitelně cestovalý a odjížděl na dlouhé úsoky. Byl to často Láďa, který táhnul a na gym. Nicméně teď se hraje o hodně a prostě budou muset šlápnout do plných, tak jako konec konců v tvrdém sparingu v gymu a prostě jet na maximum. Samozřejmě je těžké vymyslet něco na někoho, s kým máte tolik hodin za sebou. Ako hovorí Daniel Cormier, každý z nich vie, ktorý je najlepší. Ale reálne sa nám to ukáže až v tomto zápase. Bude momentálna dispozícia, momentálna forma, komu čo vyjde. To je úplne nový zápas a týchto dvoch borcov zíde prvý finalista dnešnej pyramídy. Byla by to senzace, kdyby Láďa Krištúfek postoupil z rezerv fightu do finále přes jednoho z favoritů pyramidy, Michala Krčmáře. Posledná minúta prvého kola a vidieť, že borci sa obaja poznajú skvele. To je taká šachová partia. Neprišiel žiaden nejaký rozhodujúci úder alebo nejaká akcia. Otoč ho, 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 otoč ho
není prostor pro to nějak moc taktizovat. Oba dva do toho musí letět. Přiznám se, že nevím, komu bych dal první kolo. No, těžně tuším. Jsem rád, že sedím tam, kde sedím. Samozřejmě Michal Kočmář má za sebou celé tři kola a vidíme, že to jeho levé oko dostalo v zápase s Lengálem zabrat. Krištůfek vypadá daleko lépe po tom, co uspal ve Sároše. Ale on má za sebou tri kola nakonec. Boli tam dva knockdowny, ale nakonec to bolo na bodové rozhodnutie tiež. A vlastne krátká pamäť. No ťažko to niekomu príde po tých spomalených záberoch, musím povedať, takže... Ak by mali takto pokračovať druhé, tretie kolo, tak budovi rozhodcovia sa majú na čo tešiť. No a oni dva třeba i na extra round, což úplne nechceš v cestě do finále si přidat kolo navíc. Mluvil o tom v jedné z těch dukrůtek Vlado Moravčí, že tohle to zažil přesně v jedné ze svých pyramid. Stop! Stop! Fight! Hezký high kick. Krištůfek má pecku v té pravačce a Majsanci musí dávat pozor. Oh, tady trefil Krčmář. Tvrdá pravá, která se hodně nalila, ta levá čelist těsně pod okem. Hezký ládíku. Hezký low kick. Dostaň si ho v pýtleci. Netradičně, je to Krčmář, který se snaží prosazovat ruce. A i to možná vychází z té jejich vzájemné zkušenosti z gymu. Byla tam dobrá pravá od Krištůfka. Spomínal, že Krčmer sa snaží viac presadiť v tých rukách. Mám pocit, že to aj tým, že v tom klinči tak s Krištůfkom nedominuje, ako dominoval s tým Lengálom. Takže z toho je to aj viac síl a menej z toho vyťaží. V podstate taký ten hlavný rozhodujúci úder prišiel v podstate taký prískočený. Ktorým nahulil Krištůfka v tomto kole. Vyzerá, že už je úplne v poriadku. Oho, dobré koleno. Byly tam dva údery za celé kolo. Láďa na chvíli přestal bojovat, které hodně cítil. Tak v tomto druhém kole by som sa asi ohľadom tej presnosti a tvrdosti už prichýlil na stranu Krčmáža. Krištůfek tam dala jasné najavo, že tie dva údery ho naozaj zaboleli a že ich pocítil. Určite souhlasím. Super. To je super, a to zadní noha funguje. To je zadní a ten vrák, to je taky prchný. Tohle je ta pravá. A
inkasoval kosmáč. Mu to nepříjemné, dobré koleno. Máme před tou třetí, poslední kolo. Překročené koleno. Dokázali oba dva, ale negovat. Hezké povolení a krásná přední. Na dohled jsme viděli, že Michal přijel se svojí ženou. Takže si to v podstatě užívali jako dovolenou. Pochvaloval si rozcelené postele. Rozcelené postele. Znova, otoč. Stop! Svačku, krásný ládíku. Zkus to přebrat přes porek a zkusit to svačku. Podíkej, ruce, pravní, pravní. Ole, ale, když Tufek trefil tu pravou. Trefil ji na kraj čela. A zdálo se mi, že krčmář zavrávoral. Teď to teda hraje maximálně dobře. Nepřišlo počítání. Nevím, jak to přišlo tobě. No, mně se zdálo, že tam to nebylo nějaké podkoznutě. A teď ale to dá levá krčmáře. A díky tomu, že zachytil Krištůvka do klinče, tak nemáme počítání. Tak jsou si rovni v tomto. Každopádně to krčmář skvěle zakamufloval tým, že okamžitě byl velmi aktivní. Krásná kombinácia. Variabilná. No a myslím si, že si taky uvědomil, že musí přitlačit, že to rozhodčí mohli vidět, že to nemůže nechat být. Jestli si někdo myslel, že tihle ti dva, protože se znají a jsou kamarádi, budou spárovat, tak v žádném případě. To fantastické semifinále. Tvrdý round kick. A Láďa na skočené koleno. Absolutně všechno, tam nechají oba dva. Klepáno 10 vteřin, dobrá zadní, znovu z toho obráceného garda. Krčmář má pocit, že potřebuje spěchat, že honí ten výsledek. Začal do poslední vteřiny. A když tak zkušený borec není rozhodnut o výsledku, tak se můžeme dočkat leda z čeho. No každopádně potom, či už to byl knockdown, dobře trafený udělal, ale podkoznutí, prebral absolutně aktivitu nad tím kolem, snažil se stále tlačit, přesvědčit rozhodcov, že on je ten lepší, aktivnější v tomto zápase a uvidím, jak to viděli bodoví rozhodcovia, ale já bych to viděl na vítězstvo Michala Krčmáře. Trochu jim oběma přeju, aby to nebyl extra round. Ale myslím si, za mě bych se určitě přiklonil taky Michalovi. Tu vidíme ještě ty zpomalené záběry, tam byla ta tvrdá těhnutá, která dopadla na Krištůvka, kdy ho hněď v klinči podržal Michal Krčmář. No i díky tomu nebylo z toho počítání, ale viděli jsme skvělý tvrdý zápas a pojďme si vypočuť verdikt rozhodcov, jako to oni viděli po troch kolách. Dámy a pánové, pojďme se podívat na to, jak bodoví viděli tento zápas. 30-28, 30-28 a 30-27, vše ve prospěch vítěze a prvního finalisty, kterým se stává Michal Majsan Krčmář!
Michale, nebudu tě moc trápit, jen jedna otázka. Možná někdo čekal takový sparring dvou kamarádů, ale tohle byla hodně tvrdá bitva. Ano, Ondra, říkáš, to byla tvrdá bitva. Jakmile člověk vstoupí do ringu, tak tam musí nechat všechny emoce venku a bezemocně proti bojovat. To jsme s Láďou udělali oba dva. Láďa je super zápasník a tyhle, dali jsme se docela dost. Určitě ano, jsi první finalista, gratuluju. Běž se připravit do zákulisí, tvůj večer ještě zdaleka neskončil. Michal Krčmář, první finalista Octagon Underground. Teď nebo nikdy. Souboj o titul šampiona střední váhy na turnaji Octagon 22. Carlos Vémola a jeho první titulová obhajoba. On vůbec neví, do čeho jde. On se musí připravit na to, že bude třeba 2, 3, 4 kola bitej. Terminátorovi se pás pokusí sebrat slovenský tvrdák Milan Ďatelinka v nejdůležitějším zápase kariéry. Preto to som drel, preto to som vyhrával a verím, že odtiaľ odídem ja s tým opaskom. To vědí tvoji trenéři, že tenhle ten zápas dominovat nebudeš. Ten zápas budu dominovat já. Já jsem chybu udělal jednou za Tylou a stálo mě to takového psychického trápení, že už tu chybu v životě neudělám. Šampion výzvy Samuel Pirát Krištofič má na vlně 3 vítězství v řadě, nakročeno do titulového mixu. Ale ještě předtím se musí popasovat s francouzským borcem Alexem Lohoré, který v oktagonu ani zdaleka neřekl poslední slovo. Most people want to see action, want to see striking, that's what I enjoy the most. Obávaný král severu Jan Malach se vrací do akce. Proti němu bratislavský diamantový čávo, Robert Pukač. Titulovou bitvou bude okořeněn i Octagon 23. Po svou šanci vyzvat krále veltru Davida Kozmu si v posledním zápase řekl Leandro Apollo Silva. David Kozma, I know he hidden a little bit, but he can't shoot hidden forever, you know? Najde veltrový pás vůbec poprvé nového majitele, nebo se nadvláda růžového pantera znovu prodlouží? Baba Jaga hlásí návrat. Václav Mikulášek vyzve na souboj norského bojovníka Tomase Robertsna. Tohle bude jedním slovem ohňostroj. Sleduj živě na octagon.tv.